Zdravím a vítám vás u Let's Play na Let's Craftu. Můj nick je Gamels a to je hra Mafia 1. Takže dneska už se podíváme na ten slibovinný závod. Já nevím, jestli se mi povede na poprvý, pevně v to doufám. Jelikož tyto závody je známo, že v Mafii 1 se tady tyto zrovna závody jsou dost obtížné, už sami o sobě. Takže uvidíme, jak se mi to povede. Takže vidíme, no. Minule jsme se v podstatě dozvěděli, že bohužel náš jezdec se mu něco stalo, nebo mu ho někdo mu něco zlomil. Myslím, že ruku! Bože! No, asi v prčicích. Myslím, že ruku mu někdo zlomil a... Takže my jedeme místo něj, jako... Thomas Angelo. A náš prvotní úkol je dojet úplně první. Což teďka nevím, jestli se mi povede, když tady ten chlapec mě předjel. Ale já si tu trasu jakž takž pamatuju, takže aj vím, kde jsou nějaké skrpky nebo tak, nebo kde je zabrzdil a kde ne. Zase dole vidíte poškození, takže toto auto můžu nějak poškodit. Ne extrémně, ale můžu ho nějak ťuknout. Ne, bože, hlavně ne do smyku. Nějak poškodit, ale nesmím ho úplně rozbít na kousky. Jede se pět kol, cože? Jsem se jenom tři. No, úžasný. Snad to nějak dojedem. Už jsme v prvním kole a... Jedeme do druhého a už jsme první, že jo. Musí zpomalit. Podobno. No, to je moc. Dobře. Jo, to jsem vybral nádherně. Jo, tak vypadá to... Musím to mám zakřít. Vypadá to celkem dobře. Musím zaťukat. Pokud si tuto pozici udržíme... Ještě dlouho, tak jim ujedem. A pak už si budeme dovolit nějakou tu chybku. Teďka ale musím se plně soustředit, abych... NE! NE! Ty idioté! Proč? Proč? Kdo to tam dal? Kdo tam mohl dát to blbý tlačítko? Kdo? Dobře, až budete hrát Mafii, nebo jestli jste ji hrál, nikdy nemačkejte nulu. Nikdy! Ty idioté. To je zrovna vedle šipek. Ježišmarja. Nic si předjedu. Běž pryč, nemám tě rád. Jo, to jsem dneska vytlačil. Tak ty chceš bitku, jo? Chceš derby, jo? Chlape. Nakopu ti kokos. A vidíš to. Teďka ještě tady toho pána. Co nejmenší trajektorii, nejkratší stopu, aby jsme nabrali rychlost. Když stačí předjet. On tam pak bude brzdit, tak já ho zkusím trochu nadběhnout mu, a když tak ho tam stopnout potom. No tady tak nějak. Tak, ale tady hlavně budu muset zabrzdit. Opatrně! Dobře, to se povedlo. A už jedeme třetí kolo. Dobrý. Pojde. Tohle se nějak dopadne. Doufám v to. Ty vole. Nemám zase mačko nulu, že bych se zase resetoval. Naštěstí se mi zase předjel. Ne, předběhl. To bych asi nedal. Ve 135 km rychlosti. Tady to přeskočit. Tady je to docela nebezpečné, tady přes to přejet. A to viděl jsi to tam. Jupám, by to tam. Rošitej ve skále. Jeď. Pojď, ale nikam nespěchám, však času dost. Teď se dívám na tachometr a nedívám se na cestu. Jo, to už vypadá celkem slibně.
Jo. Fast. Čtvrtý kolo. O, brzdi, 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 brzdi. A, sakra, ale je to v prčici. Přetoč se a jeď. Kdyby ještě času za zatáčkou. Tam bylo se muset zpomalit, takže já to zase naberu. Vidíte, tady to říkám. Tady stačí si nabrat tu pozici a ujet jim co nejdál. A pak si můžu dovolit takovou tu Ne. Prostě takovou chybu, co jsem udělal. Že jsem se přetočil. A pak to zase musím nabrat, že jo. A zase to tak nemusím brát vážně. Zatím dobrý. Tyjo. Dobře. Brzda, chlape. Mělně přidat. Jo. Tohle vypadá dobře. Patrně zatáčka, tak. A mě v klidu. Ještě jedno kolo. Ah, to už dám snad. Doufám v to. Pokud se někde nerozešiju, tak to bude v klidu. Ah, ještě jedno kolo. Pojď, Gamelzi, to dáš. Jedu moc rychle. Zabrzdit. Patrně, a to jsem si... Ale jo, dobrý. A ještě je nevidím, jo, už ho vidím. Jo, tak to je v klidu, on to asi bude muset zbrzdit, aby tu zatáčku vybral, takže... Já už můžu krásně jet. Budu věcí to. Kontrolní bod 0.26. Čas kola 33 sekund. Ne, nedívej se na stopky. Ne, ty jsi škaretén. Bože můj. Myslím, jaká přede, jak si asi uříznu hlavu a narvu do záchodu. To si děláš srandu, jeď! Chlape, přeřaď! A sakra, jeď! Kde se tady díval dozadu, abych ho ještě tak zblokoval? Podně. Teď plné soustředění, ono je nám teď trochu v patách. Aj, dobrý. Ne, tam furt je skala. Brzda. Ne, klidu. Dobře, tak. Teďka už klidu dojeď. Nikde se nepřetoč. Nikde nehodit smyka. 150, už tam budem. Teďka zase nula, ne, prc. Refresh. Ty vole. Tak to bylo celkem náročný. 8.21, jo, dobrý, já jsem byl dobrých 5 sekund napřed. Ne? Jo, ne? Jak to tady má? To má 34. Jo, nejlepší i čas kol. Jsem byl nejrychlejší. Nedokončil. Dobře, tak se podíváme, co máme dál. Já věděl, že to dokážeš, Tome. Jsi výborný řidič. Mám pro tebe pěknou odměnu. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lukas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná bys se za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. Gratulujeme ti, hrdino. Díky.
Takže teďka jste viděli teda, že jsme krásně odjeli ten závod. Úplně čistě, žádný problémy nebyly. Takže teďka už nám stačí jít a vybrat si odměnu. Haló? Rafta není? Tak ne. Dobrá, takže teďka pojedeme za Lukasem, to byl takový ten typek, co jsme mu vezli to rychlé auto, aby ho trochu poladil a on nám teďka dá prý nějakou odměnu, takže se tam za ním podíváme, že jo. Udělali jsme krásný závod, tak proč si nevybrat odměnu? Tak. To jsem dokonce čekal, že bude nějaký loading a on nebyl. Takže se tam krásně dojedem. Krásná hudba nám hraje, je krásný slunečný den. Klaxon! Bacha, co děláte na silnici? Čína Town, to je furt uzavřený. To vlastně až tam budem zmátit ty... No dobrý, nebudu spoilerovat. Dum, dum, dum. Krásně, nikam nespěcháme, že jo, máme čas. Teďka už jo, že bychom si ještě střelili závod přes město. Zase s tím autem bych se daleko nedojel. Nedostal. No tak, 120 bych možná 100 vytáh, 105. Já nenápadně zatáhnu si okno, když mě svítí do ksichtu. Tak dobrý. Co to bylo? Tak, lesně tam dojedem. Přes Giuliano Bridge. Aspoň si, že je to Giuliano, jo? A, policajti, dobrý den, dobrý den. Už tam budem, už tam, jo, už tam budem. Další cajti. Jezdil nějak moc. Dobře, to byl. Ježišmarja. Jak řval, není možný. Pane bože, pozor! Nebojte, já jsem udělal teďka celý závod a vlastně nepřejedu, možná. Haló? Je tu někdo? Ahoj Tome, samozřejmě, že tu jsem. Tome, gratuluju ti k vítězství, ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů. Vidíš ten bourák? Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Tak a je to. Je to úplně snadný. Okej. Vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhej takovej auťák má jeden zazobaný chlapík z radnice. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Až tě tady ten omrzí. Stav se, Tome, mám tady pořád něco novýho. Díky, Lukasi. Určitě se zas někdy po práci stavím. Tak zatím. Tak, teďka jste viděli teda, že Lukas nám ukázal, jak si můžeme ukrást tady to krásné auto. A kde ho zít? Takže my si pro něj dojedem, to je vlastně ta naše odměna. Takže naše odměna je to, že si ukradneme auto. A tak nevadí, že aspoň nějaký, no, nějaký to luxusní poježdění se bude hodit. Kam jedeš, vidíš, že jsou na hlavní. Takže já to tam střihnu přes ten dolní most a
Pojedeme si ho vypůjčit. Ralf nám ho samozřejmě změní na naše, takže myslím příští misi, pokud nám teda nějaké auto nepřidělí, můžeme jet. Ty! Ach jo. Ach jo. Pohoda. Tam budem, zase to je kousek, naštěstí tady ta mapa, co se týká mafie, není nějak moc extrémně velká. Takže tam dostaneme během chvílky, což je výhoda. No, Dobře jsem dojel. Ach jo, zrovna se zvedá. Tak si tady po chvilku počkáme. Proč ne, že? Že bych vám mezi tím řekl nějaké informace, a nevím, co bych vám řekl. No, můžete se těšit na Let's Play s Team Fortress 2, to určitě. Nevím, co je novýho. Jo, možná jste pocítili trochu změnu zvuku, co se týká mého mikrofonu. Jedná se o to, že já jsem nahrával ve 48 tisících hercích, jenže ten zvuk byl takový, no, nemoc kvalitní. Pak jsem zjistil, že vlastně to můžu nahrávat přes Audacity, kde ten zvuk a ten čum můžu pak vyfiltrovat. Takže teďka to zkouším nahrávat, snad ten čum tam nebude slyšet. Snad se mi to povede vyfiltrovat, takže uvidíme. A tak to už uvidíte sami. Tak jej, ne, už je dole, sakra. Už se krásně blížíme. Tam bude ta hlídač, takže já budu muset udělat to, že budu muset to udělat tak nějak, aby si mě nevšim. Což nebude zas tak obtížné, jelikož on tam chodí furt dokola, když je velice často je otočen zády. Ano, už ho můžete vidět tamhle. Stoj, střihnu hnedka vedle toho auta. Dobře. Tak, kde ho máme? Aha, to je policajt, sakra. To mě nevyšlo. Tak, už je zádu, ten je až tamhle. Jo, to už by mě neměli vidět. Snad. Dobrý, dobrý. A je to. Teďka ještě rychle než. Super. Neutíká za náma ten hlídač. Ne, dobrý. Takže si nás nevšim. Rychlá, tichá akce. A máme tady to krásné luxusní autíčko. Na mě teda na mé poměry celkem velké, ale co se dá dělat? A zase to takový model. Je celkem rychlé. To jo. Už nějak změnit. O, na kole, dobře. Štěka už stačí dojet do Salerio baru. Tam to předáme Ralfovi. A ten nám to trochu vyladí tak, aby bylo naše. Takže budeme mít takové jakože auto na zajíždku, kde se náhodně kamil, jenom tak třeba na výlet do terénu. To asi ne, ale tak. Tady zdržovači, úžasný, jeď.
Nevím, no, nevím, jestli bych chtěl jet takovým autem. Mně připadne jako loď. Taková jakože, nějaká kánoj. A tak proč ne? Pí moc otevřený. Nápadně to nám podám. Dobře, ale to... Jo, teď jsem to mám škrábil. Ne, že by se tomu něco stalo, ale... Takže... Teď už ho tady máme, takže už bude naše. Takže já jdu pokračovat v dalších misích. Jsem si udělal pár nových kámošů a měl jsem svoje první luxusní auto. Být gangsterem se nezdálo být tak špatný. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc, nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu diví. Hrozně jsem se bála. A to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se spouří několik tady. Jo, takže teďka se doprovodíme tady tu paní. Sakra, mám měla nějak chodit, jo, slyšíš se. To je svatocký pán, vždycky si mě spousta legrace. Jo, občas koní něco udělám, ale většinou se si přichmot nesměje. A boxer, jenom. Tak jo, zatím schovám, nebude. A budeme ho potřebovat, takže já se mírně připravím. Jako třeba když po mě tuhle chtěl, abych jel ty zádu. Jel jste ale výborně, taky jsem si říkala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Jo, furt nemachruj. Pardon. Trochu škrabe v krku. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. A, teď už tady budou, takže bacha. Nemám takový druh popularity. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď! Takže teďka vidíte, že tady tu paní, neboli Sáru, musíme zachránit. Takže já jim tady trochu dám do držky. Doufám to. Zase, že jak si mají převahu. Hojojojojo! Jsem rozený boxer, ten už jeden zdrhá. Ještě, že má boxer. Dej mu! Ježí další idiot. A jo, to byl civilista. Nevadí. Už jenom tady tamhle. Ty! Tak teďka on tady budou tu Sáru trochu ještě obtěžovat. Takže já je musím zachránit. Tady vyběhne nějaký bar s baseballkou, no jasně. Já mám tak lehní, ne? Jo, a to je ten baseballka, ač mě štve. Jo. Idioti.
Jo, dávaj mě pěkně, dávaj mě pěkně. Lehni, lehni, lehni. Jak mě tady dostanu do takového toho, že já se nemůžu hýbat, tak to je špatný. Ono takhle nejlepší technika, když budu běhat kolem dokola a mlátit do něj. Blbeček. Ještě dorazím, pojď chlape. A jo, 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 ještě na zemi, pořádně, no. A tohle si beru. No. Strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš říkat, Tomas. Hrozně jsem se bála, Tomi. Pokaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. No tak jdem, ale pohni. Šup. Co chcete ještě přidalek, chlapi, chcete přidalek, jo? Jus! Ne. Dnes mám na práci něco jiného. Máš na práci něco jiného? Dopraví. Kde ještě světlo? Zas taková tma není. Když svítí ještě slunko. Ne. Já už jdu, ježiš. To ty stíny, to úplně je takový reálný, že? Máš něco u sebe, nemáš? Já už jdu. A musím zavřít. No tak ne. Takže je světlo, ještě svítí slunko, tak a ne, tak může být tak 9, 10, maximum. Tak podle toho, co je za letní, za období, že jo. Každopádně, já tady přemýšlím, no to je jedno, ale tak... Každopádně může být tak 10, 9. Tak taky, proč chodí to uličkou, ty vole? Proč nejde ta okolo? Tak tady jak ukazuju tím prstem, tak tady to takhle krásně mohla obejít. Ha! Ha! To je idiot! Ach jo. A ten se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo. Don Salieri je hodný. Pokud jste týka neslyšeli, co říkal, tak co si povídali, tak něco o Paulím, že pan Salieri je hodný dědeček nebo co. Nic důležitého do příběhu, takže se nebojte, že bych to nějak zakecal. Zlá poštovní schránka, zlá poštovní schránka! Hoj! Hoj, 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 hoj. Já se omlouvám, že tady dělám taky blbosti, ale ona jde těsně pomalu. A ona tady bude bydlet. Ježíš, tak běh. To sumke mazec. Tak a jsme tady. Pojď dovnitř. Já jdu. Kýbl! Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli v něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu.
Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulin. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatraceně jiný. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Já už to tady stopnu, takže jste viděli, co se stalo o tom, jak si... Za svůj čin, že zachránil Sáru, si taky vybral odměnu, samozřejmě trošku. Takže já budu už končit. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, když s tím failem na těch závodech. Ale tak bylo to celkem zajímavý. I tak jsme dojeli první, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak prosím lajkujte, komentujte, co byste udělali jinak, nebo jak jsem to sfailoval moc. Nebo tak. A odebírejte, pokud chcete vidět naše další videa, takže lajkujte, komentujte, odebírejte a u dalšího let's play. Čau.